Pokud chcete opravdu malej, skladnej a lehkej zavírák, který navíc dlouho drží ostří, tak tenhle ten keramický šráde je optimální volbou. G10 střenky s potahem z carbon fiber z uhlíkových vláken. Vypadá to velice pěkně. V minulosti z toho několik lidí bylo rozčarovaných, že to není celý z karbonových vláken, ale já proti této verzi střenek nemám vůbec nic. Používá ho víc firem. Hezký detail je ten lesklý kolíček. Na mě už je to malý na otvírání jednou rukou. Liner lock. V tomhletom tvaru rukojeti firma Schrader vyráběla mnoho těch keramických zavíráků a taky i zavíráků s ocelovou čepelí.